Strana 0, prázdný kruh, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napiš číslice 0, 1, 2, 3, 4, 5. Beru si tušku, vy ji máte ořezanou a držíte ji ve třech prstech, jako kdybyste chtěli posolit chleba. Sedíte rovně, nohy máte opřené o zem. Tak, a budeme celou tu řadu střídat 0. Nezapomínáme na střížku, ovál a zapojíme mezeru, palec uklidíme, jednička foukne, vítr, špička zapíchnout, dvojka po mezeře, hlavička, šikmo, špička, rovně po lince, trojka, hlavička, špička, bříško, čtyřka, židlička a ještě k tomu nožička, pětka, krček, bříško, čepička a znova od nuly. No, i střížku jsem tam napsal. Dobrý, bezvadný. Pokračujte dál, nacvičte si celou řadu, kterou jsme se zatím naučili.